Tak jo, čaute lidi, teď dneska jsem otevíral Prodigious vajíčka, padnul mi jeden Prodigious Shiny. Potom jsem fuzoval Prodigious a padnul mi Ascendy další ten a můžete se všimnout, že už mám 1000, takže ještě jsem se tam vůbec nedíval a jdeme se podívat do Grove, nebo myslím, že to by to mělo Grove. Tyjo, já jsem měl takovej, tyjo. No, poprvé tady vstupuju. Tyjo, první zkusím tohle, jestli to můžu dělat, když nemám ještě to. Ale nevím to k ničemu. No, tak jsem tady. Když se jdu dívat, to je hustý tady fakt. Mám metalik, tak. Ne, já jsem si to upgradenul, jsem idiot. No, a tady mám tyhle blbosti. A co je tohle? Nevím. A teda tady mám tohle všechno a nikdo nefarmí tady. Asi těch 100 metalik, ale prostě jsem mega rád, že to mám. Tady je vajíčko vůbec? Jo. Tak jo. Je to mega dobře, že to mám, jsem mega rád a čau.